Vedle mě se nachází 5 hráčů a 35. Z nich si už dnes odnese 5 korun! V minulém díle jste mohli vidět, jak z 30 hráčů postoupilo do finále 35 a dnes budou soutěžit v extrémně napíčo challengech, abychom zjistili, kdo z nich si odnese 5 korun! Tak jo, právě teď vás čeká dost napíčo challenge, ale ještě předtím jsme pro vás připravili čísla, které se momentálně teď nacházejí za vámi. Ale nic víc vám k tomu říkat nebudu. Je to dost důležitý, ale nic víc vám k tomu říkat nebudu. Můžete jít na to. Výběr proběhl hladce, ale teď je čeká klasická hra na vyřazování. Hráči budou házet míč do obrovské plechovky, ale nic víc vám k tomu říkat nebudu. Pokud se někdo z hráčů do plechovky trefí, ten další se musí trefit také, jinak vypadne. A takhle to bude do té doby, dokud někdo z hráčů vypadne. Tak jo, myslím si, že teď budeš mít docela výhodu, protože teďkon to nemusíš trefit, nic ti nehrozí, ale nic vám k tomu říkat nebudu. Pokud to nedáš, tak hráč po tobě bude mít určitě 5 korun, takže rovnou můžeš jít hodit. No to. Tak, uvidíme. Soustřeď se a pojď na to. Tak. Vedle! Bohužel se hráč číslo 35 netrefil a další hráč číslo 10 vypadne. Ale teď je na řadě jediná zůstávající hráčka s číslem 30, tak uvidíme. Je vám, že ta plechovka je dost daleko, nebo dost daleko. Nic víc vám k tomu říkat nebudu. Jo, a rovnou házejte. A rovnou házejte. Dost napíču. To bylo zatím úplně nejblíž, ale opět se nikdy netrefil to, takže jedeme dál. Tak tohle bylo úplně těsný, no ale stále tam pořád míč není. Tak co, Bige, jde ti basketbal? Nikdy mi pořádně nešel, ale doufám, že tohle je moment, kdy prokážu svýmu já, že nejsem zas tak levej. Před tebou je plechovka a stačí se jenom trefit, je to tak, na píču? Tohle je moment, kdy můžu napravit svoje... Let's go! To si děláte legraci, Bige to trefil, takže abych byl upřímnej, tak tohle jsem opravdu nečekal. Má malou změnu, protože má malou změnu, jinak tady končí, tak se neschá... Ty jsi měl úplně tu největší výhodu, ale teď je to na tobě a musíš to zvládnout, takže plechovka je před tebou a stačí se jenom trefit. Žádnej stres. Tak, v klidu, pojďme na to. Skip it up and down.